Kluci, to je paráda. Sešla se nám tu takováhle krásná partička adventure motorek, cestovních enduro. Je to z větší části Evropa a sekunduje tomu tady jedna Japonka. Když to vezmu z kraje, je tady Aprilia Touareg 660. Hned vedle já mám tady pod sebou Yamaha Tenere 700 World Trade. No a tady hned po levé straně stojí kráska, italská kráska Ducati Desert X. No a úplně na kraji vedle Honzy se Husky Husqvarna Norden 901. Zkrátka adventure motorky střední třídy, 21-kový kolo vpředu, 18-kový vzadu. Tohle to fakt, tyhle čtyři motorky jsou cestovní enduro. Já bych to jenom doplnil, že máme tady dvě velký 900 v obsah a dvě menší, takže zase v tom je taky tak trošičku miniaturní rozdíl. Já si myslím, že to člověku udělá trošku obrázek o tom, jestli opravdu potřebuje větší motor, nebo mu bude stačit ten menší motor a jestli potřebuje utratit trošku víc peněz nebo méně peněz, protože tady jsme se dostali někde mezi 300 tisíci a 400 tisíci koruny. Kluci, tato motorka za mě padne strašně rychle do ruky a dlouho si nemusíš na nic zvykat. Tenérka se krásně tady hrne i tím sypkým terénem, jo? Jako tank. Úplně bezpečně, lehká do ruky. Já tady vnímám krásně posazený těžiště docela nízko. A je to hračka. Tady rozbitý rolety, buc, jo? Perování, sežere, dá, v pohodě. Já jsem spokojený s pérováním, ač třeba Touareg má větší zvyhy, tak tady jsem s tím v pohodě. Tenérka strašně příjemná na plynu, jo. Člověk si to hezky dávkuje, neagresivní, plynulá, lineární, tohle je úžasný. A hlavně taková přátelská, kamarádská, čistá, lineární v celém spektru. A až někdo řekne, ty vado, je to jenom 700, tak to funguje dobře. Yamaha přišla z větší nádrží, která má dvě víčka. To znamená tanku každý zvlášť, naplní se to a mám 23 litrů k dispozici. To si myslím, že zaručuje velice slušný dojezd. Dotaz, co když natankuje jenom jedno víčko? No tak poradí si s tím. Ono si to s tím poradí, ale bude strašně dlouho trvat, než se to tam vyrovná do těch nádrží, takže čerpadlo je jenom v jedné straně, takže to znamená, je lepší obě víčka otevřít, natankovat, máš to v cukuletu natankovaný, zaplatíš pumelenici, dneska to není úplně žádná sranda a jdeš dál. Tohleto řešení té nádrže mně připadne ještě paradoxně lepší než u té standardní, kdy to je posazený níž po stranách motorky. Je pocitově úzká, na to sedneš nebo stoupneš a máš pod sebe úzkou motorku a to, ta nádrž ta ti nějak nepřekáží, protože mezi koleny, mezi nohama je úzká a vlastně je vyboulená až tady vpředu, takže ergonomie je úplně super. Tohle si myslím, že je příjemný i z pohledu, když jedeš ve stoje, tak máš výš položený řídítka, jsou teda pocitově uší, ale na to už jsem si zvyk u tenérky, já bych přivítal o kousek širší. Jo, tady takhle pojedu takový jako pomalejší věci, hezky si s tím hraju, hezky si dávku, spojku, naprosto v pohodě, čitelný pohyb v sedle, tady si sednu, můžu se pohybovat dopředu, dozadu, bez problému. Tenhle ten motor není nějak jako brutálně nakoňovaný. Pro jednoho to stačí, ale je pružnej, je ochotnej, má chuť do života a s tou motorkou dokážeš jet jak takovou kochačku po vesnicích, nedrnčí, není uskákaný, není ucukaný. Teď vedu do vesnice, 50, dám si tam 4, motorka je klidná, úplně v pohodě, necuká, klidný chod, příjemný. Vezmu za to a letí. Tohle je dobrý. Jo, teď když jdu na brzdy, ty brzdy jsou takovej průměr. Když tomu pořádně naložíš, točíš motorku, často řadíš, tak tenérka jede jak z praku. Ale když já tam nesouhlasím. S tím škubáním nesouhlasím. Nesouhlasíš? Ne, nesouhlasím. Já vím, co myslíš. Ty totiž myslíš to, když otevřeš plyn z nulový pozice do otevřený. To jsem přesně říkal už, když jsem se na tom svez při té mezinárodní prezentaci. Trpila na to ta standardní a říkal jsem si, tady už to nebude, už to vyhladí a je to tam zase. To mě mrzí, to tam je, to když tam je. Když si vezmu, že tady ty všechny čtyři, tady jsou velký objemy
A nic, no. Všechny jsou krásný, ale ta tenérka, ta si tam... Jenže to je tou jednoduchostí, protože tamhle vedou normálně lanka. Ale na druhou stranu, když už potom jedeš a s tou motorkou si to cituješ plynem, tak to není uhrkaný, že by se to nějak hádalo, že by se to pralo, že by ti dávala nebo ne. Já prostě nebudu jezdit pomalu ve vesnici, žádná kochačka, to ne, to ne. Tohle je dobrý. Za mě má perfektní střed. Jo, příjemný střed na ten objem, že to je 7 kilo, tak to má krásný průběh a výborný přechod. I z těch nízkých otáček jde hezky. Jo. To třeba některé motorky nemají. Jo, a mají třeba daleko větší motor. A tahle sedmistovka to prostě má. A za mě je to až překvapivý, jak krásně funguje od nižších do těch vyšších otáček.